Okay, thank you for inviting me to this event. I am Miguel Sanz. I belong to the Podemos Berlin branch. Děkuju moc za pozvání. Já patřím k místní organizaci Podemos v Berlíně. I usually it's strange to find a branch in Berlin from a Spanish party. But I think this shows how strong was the mood when Podemos was launched. Asi si říkáte, že je trošku divný najít místní organizaci španělské strany v Berlíně, ale to jenom ukazuje, jak silná byla ta nálada, když byl založen Podemos. Podemos was formed before the European elections of 2014. A group of intellectuals from the Madrid University with 100 activists launched this initiative, and they started to organize meetings all around the Spanish state. Podemos byl založený před evropskými volbami v roce 2014 skupinkou madridských intelektuálů z Madridské univerzity plus nějakých aktivistů, a oni vydali výzvu a začali objíždět a dělat meetingy napříč Španělskem. Like Jeremy Corbyn's meetings or Bernie Sanders, all the meetings, there were no room enough for the people who were attending these meetings. They had to take the speakers out of the to the streets, and this meeting normally were developed in an assembly, something like an assembly with hundreds of people. A stejně jako u Jeremyho Corbyna nebo Bernieho Sandersa, většina míst, kde se ty meetingy konaly, tak nestačila pro počet lidí, kteří přišli, takže museli vzít ty bedny ven a pouštět zvuk ven na ulici. A vlastně ty meetingy se změnily na takový velký lidový shromáždění. But this is not magic. It's not a very good speech by the leaders of Podemos. They were building this new political initiative on the 15 movement. The May 15 movement that occupied the squares for 3 months and shake the Spanish society from its grounds. Ale nebylo to nějaké kouzlo vůdců Podemos, že by měli tak skvělé projevy. Oni budovali sebevědomě a uvědomělé tohle hnutí vlastně začalo to tím hnutím 15. května, které okupovala španělské náměstí napříč Španělskem a vlastně otřáslo celou španělskou politickou scénou. I think the leaders of Podemos were not expecting this result. They were surprised by this response by the people. In a matter of 3 months after the elections, thousands of branches were spontaneously formed all around Spain and all around the world with the migrants, the people who have left the Spanish state because of the economic crisis. Vůdci Podemos byli úplně překvapený úspěchem té strany. Jenom krátce po volbách bylo několik tisíc místních organizací založeno nejen ve Španělsku, ale právě i všude po Evropě. The impact was huge. I mean, the polls were giving 22, 23, 25% to Podemos. They were the first party in the polls. So suddenly, all the parties started to change, to take democratic measures, transparency measures, to fight against internal corruption. The king said goodbye, I'm leaving, I'm gonna put my son before this change too much. Podemos měli v těch průzkumech najednou 20 až 25% a stali se první stranou a všechny ostatní politické strany z toho byly naprosto v šoku a zaváděli různá demokratizační opatření a opatření proti vnitřní korupci. The first month of Podemos were amazing. Were rank and file activity with thousands of people in self-organizing, making assemblies all around Spain, calling for demonstration, organizing events, talks, inviting people from social movements and so on. But all this changed in the Vista Alegre Podemos conference in 2015. Ty první měsíce byly opravdu úžasné. Tisíce lidí spontánně začaly organizovat různá shromáždění, diskutovat, ale to se všechno změnilo v době konání konference nebo během konference v Vista Alegre. Yeah, I belong to
an official win in Podemos, an anti-capitalist win inside Podemos, very critical with the leadership. We are not recognized by the leadership and they are very hostile to us. Já patřím k oficiálnímu antikapitalistickému křídlu uvnitř Podemos a my máme s vedením Podemosu velmi napjaté vztahy, oni nás nemají rádi a my nemáme rádi je. And this is the reason because I'm going to be very critic with the leadership of Podemos. I'll explain to you a couple of things about it. A to je z důvodu, protože jsme velmi kritičtí vůči současnému vedení Podemos a já vám to hned vysvětlím. It's very interesting that here out of the Spanish state Podemos can be labeled as a radical left party. But this is something that the Podemos leadership has rejected completely. They don't want to be seen as a radical party. Tady zvenku se dá Podemos označit za radikálně levicovou stranu, a to je to, co vedení Podemos vlastně odmítá. Oni odmítají být radikálně levicovou stranou. Because the main goal for the leadership of Podemos was winning the elections. And there was no other goal for them. It was winning the elections and building Podemos as the most efficient electoral machine. Před tím cílem vedení Podemos bylo vyhrát volby, a to je to hlavní. Vybudovat Podemos jakožto efektivní nástroj na vyhrání voleb. If something characterizes the short history of Podemos, is this shift to the right in order to get more votes. They said sometimes, a few months ago, we are not a left-wing party, we are not a right-wing party, we are the people, we are the majority of the people who are fighting a privileged minority. Tu historii Podemos definuje právě posun zleva doprava. Oni před několika měsíci prohlásili, že my rozhodně nejsme levičáci, ani pravičáci, my jsme pro lidi. My prostě zastupujeme většinu lidu. But in fact, the program which Podemos rose for the European elections was quite radical. They were talking about nationalizing some companies if they don't deliver with constitutional principles, like offering heating and drinkable water for the people, they will say, we will nationalize these companies. Ale ten program pro evropské volby byl poměrně radikální, obsahoval dokonce požadavky na znárodňování, na znárodňování třeba firm, které poskytují pitnou vodu nebo topení. In the European elections of 2014, they were saying, we won't pay the debt. We won't pay the external debt and parts of the internal debt. V těch evropských volbách řekli, my ten dluh, ten externí dluh platit nebudeme. They talk about creating a public banking system. They talk about banning any sort of eviction in the Spanish state. That was the program for the European elections of 2014. Říkali, že budou chtít zavést síť veřejného bankovnictví a kompletně zastavit vystěhovávání lidí z bytů. But in the last elections of 20th December 2015, few months ago, 6 months ago, you cannot find a word about this radical program. Okay, all the radical measures were gone because they were trying to get the support of other sections of society. We could say the middle classes. Okay, people who were disaffected with the big parties, with the Social Democratic Party and the Conservative Party, the Popular Party. Ale v prosincových volbách 2015 z těle radikálních požadavků už nenašli ani slovo. A proč jste tam nenašli ani slovo, bylo, protože se Podemos snažili získat podporu středních tříd lidí, kteří byli nespokojeni s politikou socialistů a lidové strany. In the European elections, Podemos got 1 million votes. In the last elections, general elections in December 2015, Podemos got 5 million votes. So you can say, hey, the strategy is working. You got five times the votes you got in the last elections. V evropských volbách získali Podemos 1 milion hlasů, v těch národních získali 5 milionů hlasů. Abyste mohli říct, hej, tak ta strategie přece funguje.
But actually, they didn't win the elections. We didn't win the elections. We got only 16% of the vote in the last elections. And there are two more problems related to this strategy. Ale my jsme ty volby nevyhráli. Získali jsme jenom 16% hlasů a tady jsou dva zásadní problémy. The first one, Mark already talked about it. I mean, Podemos is, you know, transmitting the message that it's possible to change the situation through winning the government, through, you know, having a left-wing government and doing better politics for the people. Podemos se snaží předat zprávu, že je možné změnit situaci tím, že budeme mít levicovou vládu, levicové ministry. But we cannot say that the state it's a neutral machine that you can use in one sense in favor of the people or can be used in favor of the rich people. Ale stát není nějaký neutrální nástroj, který můžete jednou použít pro dobro lidí a jednou proti lidem. The state is not a bus that you can ride everywhere. It's like a tram that only run in one rail and in one direction. Stát není jako autobus, který můžete jezdit kamkoliv. Je to spíš tramvaj, která prostě jede po kolejích jedním směrem. And that direction is maintaining this society with its power structure, class division, oppression, and so on and so forth. Takže a je to směr, který vede k tomuhle typu společnosti se s těma mocenskými strukturama, třídním rozdělením, útlakem. If you are a left-wing government, we have to learn from the Syriza experience. If you are a left-wing government trying to do reforms, you will have to confront the real power. You will have to confront the companies that will try to boycott you through the media. You will have to confront the different levels of institutions that will try to boycott your activities through people who are not elected. Takže když měli bychom se učit z té zkušenosti Syrizy, protože pokud budete chtít začít měnit věci, tak budete čelit společnostem, které vás budou bojkotovat, médiím, institucím a nevoleným lidem v těch institucích. So, if you win the elections, you won't have the power. The power is not in the government. And this is something that we are trying to spread among the Podemos rank and file. But, I mean, the Podemos leadership is not a naive one. They don't come from social democrats. They don't have a social democrat background or Eurocommunist. They come from the radical left. And they explicitly admit that capitalism cannot be changed or destroyed through getting in office, so getting the government. Ta moc samozřejmě leží v parlamentu a to se snažíme říkat mezi aktivistama Podemos. To vedení Podemos ale není naivní, oni nepocházejí ze sociální demokracie, pocházejí z tradice radikální levice, že vědí, že ta vláda nemůže zastavit kapitalismus. But there is a second problem in the Podemos strategy, which is the actual conjuncture. Last week, we knew that the European Union is saying to the Spanish state, you are not delivering with your debt obligations. You are not reducing the deficit, enough. A tady je druhý problém ve strategii Podemos. Nedávno jsme se dověděli, že Evropská unie poslala varování Španělsku, že nedostatečně plní svoje závazky v redukci dluhu. So we'll have to pay 5,000 million euros in the next 2 years. We'll have to pay 7,500 million euros in the next 7 years. And we'll have to pay 22,000 million of euros in the next 9 years. Okay. Takže budeme muset splatit 5000 milionů, to znamená 5 miliard. 5 miliard euro za příští 2 roky, 7,5 miliardy euro za dalších 5 let a 22 miliard euro během dalších 9 let.
out of that, we knew last week that the Spanish debt reached 100% of the domestic gross product. The whole of the Spanish economy, it's already in debt. We have to pay the amount of money that we create in 1 year. Ten dluh vlastně dosáhne 100% HDP, to znamená, že celá španělská ekonomika bude zadlužená. Jeden rok celé ekonomické produkce je dluh, který máme. So there is no room at all to develop social policies, to create public jobs, to create a public housing program, to transform economy. There is no room. I mean, so Podemos is confronting exactly the same dilemma as Syriza. Že tady není žádný prostor pro nějakou sociální progresivní politiku a Podemos tak budou čelit úplně stejnému dilematu, jakému čelila Syriza. And the Podemos leadership is saying, well, we will do, we will implement an energy efficiency program to save money. We will raise a little bit the taxes for rich people, and we will fight tax. How do you say that? Tax evasion. A vedení Podemos na to reaguje tím, že zavedeme energeticky úsporné technologie, trošku zvýšíme, což nám sníží náklady. Trošku zvýšíme daně pro nejbohatší a budeme bojovat s daňovými úniky. But comrades, we need more. I mean, we got an employment rate of 30%. You know, among the young people, the unemployment rate is 50%. Young people is leaving Spain. We are going to Germany, Britain to work. We got no future in Spain. We got 2 million families with all their members unemployed. We got 30% of the children in the Spanish state under the poverty line. Okay? Ale to samozřejmě vůbec nestačí. My jsme ve Španělsku situaci, kdy máme 30% nezaměstnanost, mezi mladými lidmi je nezaměstnanost 50%. 2 miliony rodin žijí tak, že žádný z jejich členů nepracuje, nemá práci, je nezaměstnaný. 30% dětí ve Španělsku žije pod hranicí chudoby. Mladí lidé úplně opouštějí Španělsko, odjíždějí do Německa, do Británie, protože v tomhle státě nemají budoucnost. So it's clear that there is no institutional road to change the things. You know, we need to do something more, and we don't need to look so far away to understand how things change and how can we develop another future for the working people. In the last 5 years, the anti-evictions movement, through blockades and demonstrations, saved more families from being evicted than all the authorities, all the courts, town council, governments, all together. It was the people blocking evictions against the banks and the police in the street. Ale samozřejmě k té změně nemusíme chodit nikam daleko. Stačí, když se podíváme do nedávné španělské historie na sociální hnutí a hnutí pracujících, kteří dobili největší sociální výdobytky. Tak například během posledních 5 let hnutí proti vystěhovávání zachránilo od vystěhování mnohem víc rodin než všechny soudy, instituce dohromady. The privatization of the health system in Madrid was stopped by the workers, the medical, the health workers fighting along the patients in hospitals and clinics. They stopped the privatization of the health system in Madrid, and we stopped also the privatization of the education system in Valencia, and they were the teachers with the students and the parents and the whole community fighting against the privatization, and we stop it. Privatizace zdravotního systému v Madridu byla zastavena širokým hnutím zdravotníků a společně s pacienty. A bylo to opravdu jako široké hnutí, které to dokázalo zastavit. I mean, these two movements against privatization were under the direct influence of the M15 movement. I mean, 9 million people took part in the M15 movement. We occupied the squares for 3 months, and this changed the whole political panorama in the Spanish society. So how can we say that the institutional road
is the way to change things. Tak k tomu zastavení těch privatizací ještě ve Valencii také probíhaly protesty proti privatizaci vzdělávání. A tyhle dvě hnutí, jak proti privatizaci toho zdravotního systému, tak proti privatizaci vzdělávání, byly přímo inspirovány hnutím 15. května, kterého se zúčastnilo na 9 milionů lidí. A po 3 měsíce jsme okupovali náměstí, takže máme dost inspirace z nedávné minulosti. And if we go further, you see that 100% of the rights that we got as workers in the Spanish state, all of them, we won them between 1977 and 1979, at the end of the Franco's dictatorship, with the highest level of strikes and demonstration in the whole Europe, in a country where the strikes and demonstration were yet forbidden by that state. A když se podíváme ještě trošku zpátky, tak 100% všech práv pracujících, které my dneska máme, tak jsme získali v letech 77 až 79, na konci generála Franka. A to bylo v situaci, kdy v tomhle režimu byly demonstrace a stávky zakázány. A přitom ta vlna těch stávek byla nejvyšší v Evropě. So, to sum up, if you want to win the elections, you have to change many things. You don't only have to look like a moderate party. You have to be constituted internally as a moderate party. And this happened at certain extent in Podemos. Takže abych to uzavřel, když chcete vyhrát volby, tak nejenom, že musíte vypadat jako uměrněná a řekněme rozumná strana, ale musíte taky změnit spoustu věcí ve svém programu, ve svém fungování. The internal democracy in Podemos, it's suffering. The branches have no role in the decision process. There are no ways to control our leaders. And all that, it's part of being an electoral machine. Vnitřní demokracie ve straně Podemos trpí. Ty místní skupiny, místní organizace vlastně nemají žádné páky na to, jak kontrolovat svoje vůdce. A i to je součást strategie, jak s Podemos udělat tu volební mašinu. Yeah, and this is my final point. I mean, out of this, we have to understand that any change will happen in the Spanish state without that people, those millions of people who are supporting right now Podemos. So, revolutionary socialists or anti-capitalists should be there accompanying these people in their process of breaking with social democratic ideas and discussing with them, like Marx said, about reformism and revolutionary road. Ale musíme pochopit, že skutečná změna ve Španělsku se nikdy neodehraje bez těch milionů lidí. Takže revoluční socialisté a antikapitalisté musí být tam s nima, diskutovat s nima a bavit se o tom, co už zmínil Mark, to znamená o otázce reformy a revoluce. So, if there is the discussion in the future to form a broad left-wing party here in the Czech Republic, be aware that you need a strong core of people linked to the struggles in the streets and workplaces. Takže jestli tady někdy začne debata o vybudování nějaké širší radikálně levicové reformistické straně, pamatujte si, že musíte mít velký jádro lidí, kteří budou napojeni na hnutí a na boje. And I only, you know, join a revolutionary socialist option because it's a way to make sure that the future doesn't belong to the reformist path but to a real social change. A já se vždycky přidám na stranu revolučního socialismu, protože to je ta cesta, která nepatří reformistům, ale skutečné sociální změně.